Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího dílu pořadu The Guys. Zdraví Honza Březina, tentokrát z Prahy, ahoj. Ahoj, Ondra Bačina. Kicom, čau, stále z Prostějova. Nebuď tak smutný, Kicome, teď je to hezký město. <laughs> ale teď jsem se byl podívat v hlavním městě a tak jsem zase načerpal nějakou inspiraci. <laughs> Já, no, jsem jo, myslel, že... je Já, jsem, myslel, že... Já jsem že byl v tom Bruntále, ale tak ještě ne. <laughs> A uděláme nějaký speciální díl <laughs> no, Nějaký Bruntální speciální díl. Dneska se nebudeme úplně bavit o Bruntálu. Máme tady takový evergreen, bych řekl, politický, protože to není zdaleka poprvé. Co se opět vytáhlo téma, že by Evropská unie ráda sjednotila konektory u takové té spotřební elektroniky, jako jsou třeba mobilní telefony což je takový elegantní způsob, jak říct, že by rádi trošičku poškádlili ten velký zlej Apple a trošičku mu rozkopali hračky na pískovišti. A kluci, co si myslíte o USB-C konektoru a jeho válce s Lightning konektorem? Jak to vnímáte vy? Ale já si myslím, že za prvý to není úplně válka, protože Apple už sám jako začíná přecházet, že Teď jako ty větší zařízení už jsou na USB-C, jo? Um, takže já nevím, jestli by se to dalo úplně nazvat válkou, ale samozřejmě je to, je to, jako, když to řeknu jako lidově, jak je to voser, jako prostě mít jako furt se něco měnit, nějaký kabely. Takže na jednu stranu prostě bylo by to super, kdyby, kdyby byli jako jeden kabel, který vládne všem, ale na druhou stranu si myslím, a o tom asi by byla, asi bude hlavní ta diskuze, je to, že jakákoliv takováhle normalizace, samozřejmě už, už jenom ten název pro nás starší je trošku osybky, <laughs> tak, tak značí prostě jako průšvik, že jo? Protože tím pádem jako omezuješ kreativitu, omezuješ jako tvorbu, takže já se trošku bojím, že na jednu stranu to bude super, ale na druhou stranu nás to omezí potom do budoucna, no? No ve mně se taky bije takový ten, řekněme, ten liberální pohled, že ty firmy, ať si to vlastně manažují, jak oni potřebují a myslím si, že Evropská unie se nemusí spat úplně do všeho, řekněme. Ten druhý pohled je, že já si samozřejmě taky zjednodušení a taky nechci tahat prostě milion kabelů a to USB-C v celku dává smysl i pro ten Apple, tak jak říkal Tesláček, že vlastně už to nasazuje na ty zařízení, jako v celku to dává smysl, protože teď máš iPhone s Lightningem, na to musíš mít nabíječku vlastně na klasický USBčko, na USB, na USB-C, když to chceš nabíjet z počítače, fakt jako různý kombinace všelijakých kabelů, do toho se ti samozřejmě ještě motají ty starší zařízení, které mají ještě to mini USB, takže fakt jako si pořizuješ takový ty multikabely, takže jeden ten pohled je, že do jisté míry vlastně tak nějak jako sobecký jsem rád, že na ně jako zatlačí, ale vlastně obecně tomu nefandím, protože ať si ta firma ve výsledku jako dělá, co ona uzná za vhodný. Jo. Takže, takže takto. Ale myslím si, že ten Apple k tomu vlastně stejně jako logicky zpěje a byla jenom otázka času, kdy ho tam zřejmě dá. Jo. Ono jako hele za mě teda jenom já se prostě nejvíc bojím toho, když se podívám jako fyzicky na lightning konektor, teď nevím, jestli ho tady rychle najdu, teda na stole, ale e, prostě obecně je to o tom, že lightning konektor je vlastně jako, že když se budeme bavit mezi pány, je to prostě šulin, že jo, je to, je to jakoby, že jo, je to prostě něco, co sami se... sameček. Ano, je to... Je to sameček. Ale se, rozumíme, ano. Který se strká do samečku. A tudíž nám být upřímně rád, že jsme za, fire, za, za paywallem, protože sameček, co se strká do samičky v pořadu tech guys, jo, to jsme se dost oddálili od našeho původního technologického záměru. No ne, ale počkej, jako, to ne, jako když si vezmeš, tak tady tohle to je, že jo, ten, ten USB-C na tom tabletu a ten prostě tak není, že jo, ten, ten je vlastně jako to je vlastně díra se šulinem, jako když to řek. jo, protože to máš jako díru a v ní je konektor, jo, což, což jako, že jo, z pohledu potom třeba zadělání se za, jako třeba, když bys to měl v kapse, že jo, jako iPhone, nebo jak, jakýkoliv telefon, že jo, tak, tak tam máš tendenci třeba z těch džínů a tohle se ti tam dá jako bordel. No. A prostě tohle je něco, čeho se trošku jako u toho sbc boji. a nevím, jako jestli je to už procený dost prostě jakoby používáním, no. Já jsem to chtěl vlastně zmínit taky, nebo chtěl jsem se o tom pobavit, že si myslím, že konstrukčně ten Lightning je prostě jako lepší konektor. Jo? A teď já vůbec nerozumím konstrukci toho kabelu, jak se to dělá, kolik to přenese ten, ten bandwidth a tyhle ty věci, jak tam musí být naskáleny ty piny. Ale třeba když v noci hledáš telefon a podáš si ten lightningový kabel, tak celku bez problému to zapojíš, protože on má i tak jako pěkně zkosený ty horní hrany. Je, jo? Jasně no. A pěkně tam jako vklouzne a často tohle to prostě v noci řešíš, že prostě, čiš, Maria Ondro. No prostě... <laughs> No, no rozumíš prostě, je to jednodušší na Je to, je to jedno prostě je důležitý, aby tam v noci pěkně vklouzlo. Jo, přesně tak. Jo, přesně a tak. když máš to USB-C, tak hold prostě, to má nějakou frikci. A, a já si prostě myslím, že stejně je otázka času, kdy, kdy tenhle ten konektor jako nějakým způsobem bude muset projít stejně nějakou revizí, takže bude něco jako... USB D nebo něco takového, kde se někdo bude muset nad tím zamyslet trošku líp. Ale opakuju, že já nevím, co všechno je u toho kabelu potřeba řešit, aby prostě splňoval ty parametry na to, co to USBčko dneska všechno umí. Ale nejako... já bych možná tu diskuzi začal jako úplně od začátku, jo? Co mě na tom osobně jako nejvíc vadí, je to, že nám do toho chce jako mluvit stát, jo. Nikdy v historii nikdy nevznikla žádná skvělá technologie tím, že by ji vymyslel a nařídil stát. To se ještě jako nikdy v historii lidstva nestalo. A přiznejme si, že prostě uh, je zbytečný, aby se do tohohle stát montoval. Teď mluvíš jako správný bitcoiner. Výborně. Uh, okay. <laughs> a, OK. A, a, Hater, hater Elektromobility, protože to je jeden z jo. argumentů, který jsme tady i měli. No, ano, jasně. Okay. No ne, protože upřímně, jako kdyby a, ten Lightning byl jako fakt problém pro ty uživatele, tak si prostě ty iPhony nekupují. To, že je to nejoblíbenější telefon na trhu, znamená, že to pro ty lidi možná je otrava, ale jako není to problém. Takže bod číslo jedna, já si myslím, že ten stát jako a priori řeší něco, co řešit jako nemusí a, a v zásadě mu do toho nic není. Pokud by ale... chtěli udělat něco jako fakt smysluplného za mě, tak ať se ukážou jako velký fréři a do, dohodnou se s ostatníma státama a sjednotějí se třeba elektrický zásuvky po celém světě. No, to to přesně, no. Jo, ví, víš, kolik by to ušetřilo jako výroby zbytečných redukcí, konektorů, bylo by to ekologický, všem by to pomohlo, nastralo by to půlku světa, tu, která by musela vyměnit zásuvky, že jo? Dvě, dvě půlky, <laughs> Nebo respektive, respektive dvě třetiny, no nebo daleko víc třetiny, no, je daleko víc, no. Možná tři půlky, no. A to je ještě problematičtější tím, že v té Americe máš pořád třeba těch 110 voltů, že jo, mimochodem, to by jako, to by byl daleko větší pain, to, no, to není jenom tak, že jo, takže. Hmm. No, ne, tak ne, no. každopádně já jsem jenom chtěl říct, že vlastně ten důvod, e, jako což je trošku vlastně jako zároveň i smutný, tak vůbec nejsou jako uživatelé, že jo, ale... Hmm. ale uh, ten důvod je vlastně jako ekologie, že jo, že samozřejmě to zatěžuje jako víc prost... nebo bylo by jako lepší, kdyby jsme mohli mít méně nabíječek, že jo, samozřejmě by se vyrobilo méně těchto těch, těch no, blbostí, pozor, že jo. Pozor, jo, ale to je za mě jako a, takový jako dost lichý argument. Protože za prvé jako nabíječka a tvar konektoru na telefonu jsou dvě na sobě nezávislé věci, protože ten kabel je typicky od, jako oddělený od té nabíječky, že jo. Jo, a, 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 jako všimněte si, že Evropská unie se nesnaží vymítit USB-A na zařízeních, ale jako chtějí vymítit ten Lightning na tom koncovém zařízení. Takže problém s USB-A a, a USB-C nám tady jako dál zůstane, takže furt se budou dělat dva typy kabelů, jenom prostě na těch telefonech budeme mít tu jednu zástrčku. Jo, a, a upřímně řečeno, jako krátkodobě ten efekt bude přesně obrácený, Protože vzhledem k tomu, že Lightning konektor je tady na světě přes 10 let a, a, používá ho polovina populace, tak ta polovina populace bude muset vyhodit ty Lightning kabely a začít místo nich používat něco jiného. Takže jako ten ekologický přínos je tam za mě jako extrémně sporný tady v tom případě. Dobře, a ta druhá věc je, že jsme stejně cítili, že k tomu ten Apple, nebo myslíš si, že Apple k tomu nesměřoval, že prostě nesjednotí tu kabeláž Ale na všechny své zařízení. Já upřímně si myslím, že Apple směřuje k tomu, že tam, kde je potřeba, tak tam to USB-C už nasadil. A tam, kde si myslí, že USB-C není potřeba, tam podle mě ten konektor zruší úplně. Jo, proto, proto ta investice do protlačování MagSafe konektorů a, a řešení bezdrátového nabíjení a bezdrátových přenosů a takhle, podle mě Apple jako směřuje k iPhoneu, který nebude mít žádný konektory. No pro spoustu lidí bylo třeba překvapení, když přišly eh, Airpody Max, že ty velký, protože ty mm. mají taky Lightning. A mm. teď tam vznikla vlastně taková ta diskuze o tom, proč je to někde takhle a někde takhle. A v celku by dávalo smysl to, co říkáš ty, že tam, kde je potřeba možná i kvůli přenosu dat a jiným věcem USB-C, tak tam ho prostě dali, jo. Ale hmm. já stejně cítím, že by v tom ekosystému jako pro ně logicky mělo smysl mít jako kabel jeden unifikovaný, jo. že bych k tomu... No ale to je to, co Honza říká a já si myslím, toto to je totiž to, co jsem přesně čekal, že se k tomu jakoby dostaneme a to je bezdrát. Protože já si přesně myslím, že ty firmy na to zareagují tak, že do budoucna se bude prostě daleko víc rozvíjet jako bezdrátová technologie... Hmm. Hmm. Přesně kvůli tomu, že jim to dá, jednak uh, budou mít zase něco sexy jako do slajdů, uh, o čem, o čem jako mluvit, že jsou jiný a jednak vlastně v podstatě jakmile budeš mít jako na tom telefonu jenom bez drát, tak vlastně zase budeš zamčený, takže uh, přesně tak, jako t s tím naprosto souhlasím a myslím si, že tím pádem by to mohlo. Vlastně směřovat do toho, že ty zařízení, které prostě ten drát potřebují, tak budou mít do budoucna USB, -čko a vlastně ty, který ne, tak tak budou prostě bez drát only, jako no. Hmm. A nepřijde tam potom nová regulace nebo nová diskuze o tom, že u těch bezdrátových přenosů jsou ztráty energie a že vlastně jako plítváme tím proudem, protože. Um, já nevím, s nějaká tam ta ztráta je a ona se mimochodem jako zmenšuje. Zvlášť pokud máš třeba ten max v který se fakt jako přísaje přímo na to místo. Jo, ale ten se jako... hlavně vycentruje, že? Jo, jasně. Ale uh, jako ta ztráta tam bude. Jako, u, u, v, hmm. v porovnání k, s kabelem bude jako obrovská. Jo, takže no, mimo ale hodem... jako ta spotřeba mimochodem... těch zařízení je jako absolutně jako minimální vůči jako v naší ostatní spotřebě. To je pravda, je, ale když si jsme, že Apple těch zařízení vyprodukoval jednu miliardu, začneš jistý, to dávain, trošku ne. násobit, tak už se můžeme bavit o tom jako, nebo respektive my úplně tak ne, ale jestli to ti potentáti v Evropské unii nezačnou řešit taky, takže jak se říkalo za Komančů, halíře dělají talíře, ale e, každopádně e, jde o to, že e, ještě ke všemu e, ta bezdrátová technologie jako není úplně friendly jako pro tu baterku, že jo? protože tam se to docela zahřívá, tu baterky nemají úplně rádi, e, takže ty si tím vlastně trošku jako ničíš, že jo? tu baterku jako tím, tím bezdrátovým nabíjením nebo vůbec jako ten mm. telefon, jo? takže... Že... Tak zase jako v zásadě nemusíš, protože když se třeba podíváte na konstrukci toho MagSafe konektoru, tak on je jako neuvěřitelně hluboký. On, on je skoro dvakrát hlubší než normální či nebo QI. A je to právě z důvodu nějakého stínění a odvádění tepla a podobně. Jo. Takže tam je vidět, že jako zrovna s tímhle třeba ten Apple docela pracuje a snaží se to nějakým způsobem řešit, protože Apple je na rozdíl od ostatních uh, výrobců pod jako neuvěřitelným, mediálním a soudním tlakem. Že jo, takže oni jakoby tyhle ty věci musí dom domýšlet, jako o level dál, protože to, co projde Samsungu a Xiaomi, to by jako nikdy neprošlo Apple a obráceně to, co se jako řeší u Apple, kde teď zase jako geniální žaloba, kde nějaká parta rodičů žaluje Apple za to, že uh, uh, Airpody zničili uši jejich dětí, to je prostě... Aha, to vidíš, to ani nevím. To jo. Jo, jak, jak kdyby tady nikdo předtím nedělal špuntový sluchátka, jo, prostě... Ale, ale, tak... ale zažalujeme samozřejmě Apple, protože je to sexy, že No, protože hlavně z toho můžeme něco vyždímat. No. no, jasně. <laughs> Jasně, no. A to je taky specifický tím, že to, to, to bude americká rodina určitě, ne, protože no, tam určitě. se no, tam se žaluje hodně, že jo, asi do teďka vlastně, když si dáš u McDonalda v Americe uh, třeba čaj nebo kafe, tak je tam napsaný, že obsah limku je horký, že jo, protože se tam kdysi někdo spálil a, a vysoudil z McDonaldu nějaký prachy, jo? takže tam je to jako extrémní v tomhle no. No a na mikrovlnce je napsáno, že tam nestrkají děti a tak, no. Hele, no, každopádně, uh, jako já si myslím, že tam je jako asi nejdůležitější do budoucna, protože ono ve finále, když se podíváš na ten konektor, tak uh, ve finále jako o tom konektoru to třeba jako být nemusí, jo, protože když se podíváš třeba na síťový konektor, jo, RE 45, hmm. tak uh, ten má za sebou jako x generací, že jo, dneska jsme tuším na šestce nebo sedmičce, že jo, prostě a ten, ten konektor vlastně jako takový vypadá v podstatě stejně, jo, uh, takže když je to dobře navržený, tak, tak to může jako vydržet dlouho, jo. No, Jině... tady je, ale zrovna jako USB-C je za mě jako navržený extrémně hlubě, <laughs> Já jako nevím, jakou máte vy zkušenost s USB-C, ale ten konektor je fakt jako navržený nešťastný. Jednak je teda jako obojetnej, tak jak jste tady trošku nešťastně popisovali, a což jako výrazně zhoršuje Neštěstný. jeho mechanický. No dobře, tak jako jestli to bude standard pouštět po 22. hodině, tak prostě je jasný, že hybridní jedinci jsou lepší než samečci nebo samičky. Ne, nejsou. Jako. Prostě mechanicky je to blbě. Jako. A teď tady ne, jako nezastupuju názory KDU ČSL na to, jak by měl vypadat pohlaví, jo. Ale, ale prostě ten konektor je blbej. A všichni to vědí. A vědí to už asi tak jako 10 let minimálně, jo. A pokud, pokud, jako Evropská unie chce jako říct, něco je správně, tak tím minimálně jako strašně omezuje ochotu kohokoliv investovat do nějaký inovace. Hmm. Jo? Protože jak USB-C se a, nějakým způsobem vyvíjí, respektive on se vyvíjí ten softwarový protokol zatím, což je USB 3.0, 4.0 a tak dále, tak ale i u Lightningu se ta softwarová vrstva jako vyvíjí. Že? ten hardwareový konektor je pořád stejný, ale různý zařízení po něm umějí různě rychle přenášet data, umějí po něm přenášet různý množství proudu a tak dále. No ne, ale no, tam jde takže... o to, že ty můžeš mít jako i ten hardware se ti může měnit, to je to, co jsem ti mm -hmm. chtěl říct, že prostě u toho, u těch, u je 45 že jo, tak tam vyloženě se mění ten hardware, podle toho, jak se mění ten kabel, jak se tam přidává stínění mm -hmm. a tak, tak se zvedá prostě ta ta frekvence nebo respektive ta přenosová rychlost a to samý se může dít jako u toho konektoru do toho počítače, nebo se děje vlastně, když to zažíváme, mm -hmm. že u toho USBčka. Jo, ale... Uh, v podstatě tyhle ty, tyhle ty kroky, že jo, tak uh, ty vždycky jsou, já nevím, to je tak třeba, tak jako USB-C je tady kolik, 10 let? Nebo něco takového, kdy víc. to začalo? No, nebo, fakt no já myslím, že jak... usb je tady 10 let. To se mě, to se mě nezal, to je fakt tak dobu už. Já, já to klidně si... najdu, ale... To, zkus to skválně vygooglit, ale každopádně, každopádně jde o to, že podle mě jsme teď v podstatě v takový té mature fázi té technologie. Jo, to znamená, že už je to jakoby zaběhlý, ale v podstatě, jako už jsou určitě nějaký nové technologie, jako za, na horizontu, jako který by to měli nahradit. A jestli ty nové technologie uh, budou vyžadovat, jako nebo se počítá s tím, že budou mít jiný ten layout, no tak to je úplně nejhorší varianta, která vlastně může nastat, že jo? Že, že jako uh, prostě komise chce tady schválit jako konektor, který v podstatě jako začíná být end of life, že jo. No hele, a dohledal jsem USB-C bylo představeno v roce 2013, takže ano, mm -hmm. je to 9 let. Jako. Mm -hmm. no, představeno to v jako v praxi, to znamená, že ty první zařízení v ti dostanou jako do ruky daleko později, protože já musím říct, že tak, jak mi různě přichází, odchází hardware, tak až teďka je jakýmsi jako standardem, že očekáváš, že to bude USB-C, A samozřejmě tady mám některé věci, jako... se to výrazně díl, no ale to je dobrý. Okay. Každopádně, jako když se tady podívám na stůl, tak tady mám nějakou myš a prostě klávesnici a tak dále, ale zároveň přemýšlím, že jsme se bavili o tom, že já dívám se na ten konektor tady a můžeme se bavit, jako jestli je špatně navržený a z mého pohledu vlastně jako je, pro ty důvody, co jsme si řekli, ale jako měli jste s ním reálně nějaký problém, protože na druhou stranu já ne, jakož nikdy jsem žádný zařízení nečistil, nebylo to potřeba, nikdy se mi to nezalomilo. Takže se možná můžeme bavit o tom, že na první pohled je to špatně, ale funkčně jsem na problémy narazil jeden z nejhorších konektorů, kdy jako lidstvo vymyslelo. My to tady jako řešíme jako na těch telefonech, kde je to tak jako strašně vidět. Podle mě se tady ignorujou jako úplně jiný segmenty, kde je to jako všechno jako tragicky horší. Jo. Do smrti už bude USB-C jenom, jako, to je nesmysl. Musel si mít prostě celý kufr jako různých redukcí. Protože tam prostě nemůže fungovat ten trh, protože stát ho sám vypnul. Já mám ještě jednu kacískou myšlenku. Přenášet to bezdrátově je docela jako peklo. Jo. Mohli byste ho házet z druhého patra. A kdyby byl svítivě zelený, tak já do něj jdu hned. Doufám, že se z Kupertina někdo dívá na, na Talk TV a, a že se teď jako praštil do té hlavy a řekl, no jo, proč jsme tohle nevymysleli my. Až to uvidíte potom příští rok na tom kinoutu, vzpomeňte si, kdo to vymyslel.